Vítám vás u 92. dílu pořadu Realitní poradna. Jak můžete vidět na mém outfitu, tak mám vánoční sako a to znamená jediné. Po roce tu máme opět soutěž. Vyhrajte jeden z pěti nákupních poukazů do hypermarketu Globus s tím, že čtyři budou v hodnotě 500 korun a hlavní cenou je poukaz v hodnotě 3000 korun. Soutěž začíná 2. prosince a bude končit 25. prosince v 15 hodin. No a právě 25. prosince v 18 hodin vyhlásím vítěze v živém streamu v pořadu Realiťák naživo. Tak si určitě klikněte na odběr na YouTube kanálu, ať si svou výhru nenecháte ujít. A pro zapojení do soutěže je potřeba odpovědět do komentářů pod originální soutěžní příspěvek na mé facebookové stránce Karol Krupa Remax na soutěžní otázku, která zní: ve kterém roce byla otevřena první pobočka společnosti Remax for You v Chomutově? První podmínkou je do originálního příspěvku na mém Facebooku do komentářů napsat letopočet, například 2005. A druhou podmínkou je tento originální příspěvek veřejně sdílet na svůj facebookový profil. Další informace k soutěži najdete v podmínkách soutěže, které přikládám pod YouTube video do popisku, nebo také u originálního příspěvku právě na Facebooku, kde se soutěž koná. Takže si to ještě jednou shrňme. Pokud chcete vyhrát jeden z poukazů do Globusu, tak za prvé okomentujte originální příspěvek s vaším tipem, za druhé veřejně sdílejte, no a 25. prosince od 18 hodin se připojíte na živé vysílání, kde se dozvíte, jestli jste vyhráli. No a pokud chcete nápovědu, tak tu najdete v pořadu Realiťák naživo s mým hostem Pavlem Hasmanem, které má premiéru 5. prosince od 20 hodin. Držím palce a mějte se pokud možno v pořádku a přeji vám klidné Vánoce.